příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je, vítaným hostem je Ondra Horký. Dobrý den a děkuji za pozvání. A o čem si budeme povídat? Já myslím, že témata budou velmi zajímavá. Jednak, jak si vybrat lečitele, aby člověk nemusel obíhat to pověstné kolečko a taky o té temné straně síly. Je to tak? tak jak říkáš, Jardo, zkusím vám jakoby přiblížit, jak to funguje dneska v oblasti té temné nebo bílé strany. A někdo říká jakoby ten horní svět, někdo spodní svět. Já mám radši označení levá strana, pravá strana, protože vlastně i démonické nebo temné síly jsou vybračně, řekněme, někde jinde, nejsou jakoby dole tak, jak je známe my jako lidi. Takže jsou v pekle, že jsou prostě někde dole, takhle jsme to vymysleli my. A jsou opravdu prostě na vyšších vibračních sférách, které jsou prostě výš, než jsme třeba my nebo vůbec planeta Země. Ale taky důležité si uvědomit, že vlastně se něco změnilo. Planeta Země se opravdu uh, přesídlila do vyšších vibrací, už nejsme v takové té 3D vibraci, dneska už jsme v takzvané 5D vibraci, takže máme i blíž tady k těmhle těm bytostem a o to s nás třeba dokážeme s nimi komunikovat, s těmito tě, bytostmi ale zároveň jsme taky vystaveni víc té možné jakoby komunikaci, nejen z té světelné strany, ale i z té temné strany. Ano, to člověk zjišťuje, že hodně lidí teď najednou má schopnost channelovat nebo komunikovat. Mnohdy neví s kým, jo, ale ta schopnost se tu objevuje, že jsou nám prostě blíž. Tak jak říkáš? No, na jednu stranu je to dobré, když jsou blížti hodní, No a na druhou stranu zase máme blíž k těm černým bytostem. Jak takový běžný člověk pozná, že má na sobě, nebo manželka, přítel, že mají na sobě černou bytost? Je to vždycky hodně individuální, tam záleží taky na tom, na jaké úrovni mají třeba na sobě tady tuhle tu černou bytost, protože vždycky to nemusí být jenom bytost. Může to být taky prostě klubko energie, které je dané dohromady a může nás vysávat. Takže jak poznat, že na sobě mám něco takového, Vesměsto bývá dost podobné, je to únava, jo? prostě nevysvětlitelná únava, časté třeba deprese, strachy, jo? že se nám něco nepodaří, teď se nám nedaří tolik, jak se nám dařilo třeba do posudy, když jsme nic třeba nezměnili v tom životě. Máme pocit, že někde je prostě větší stín v takovém tom koutku oka, jak se říká nebo se nám prostě kazí věci z ničeho nic, když jsou to prostě nové věci, tak nevysvětlitelně se prostě kazí, takže je potřeba je rychle opravovat. Takže to jsou, řekněme, takové náznaky toho, že opravdu na sobě můžeme mít nějakou tuhletu temnou bytost nebo energetický prostě palast. Já to většinou poznám tak, když se podívám na to člověka do očí, že prostě vidím v těch očích, že to není on, že tam v těch očích ano. A někdo jiný. My často to tak bývá, že prostě v těch očích můžeme mít, a když už máme tady tenhle ten, řekněme, ukazatel, tenhle ten prvek, tak to bývá ve o tom, že už je tam nějaká bytost, řekněme, střední nebo vyšší třídy, že to není nějaký diskarnát nebo prostě nějaká larva, která se živí jenom třeba naším strachem, která ve směs bývá někde třeba tady na rameni nebo kdekoliv jinde třeba na holeni, jo, po tom celém těle. Není úplně viditelná takovým tím běžným zrakem, ale vnímavější lidi můžou třeba energeticky cítit, že to místo je buď chladnější nebo takové spustlé. Jo. jo možná problém je v tom, že v podstatě dosud lidi si neuvědomovali, že mnohé jejich problémy jsou právě způsobeny existenci těchto bytostí, které třeba v té rodině mohou být i několik generací. Že jo? Tak to bývá, protože docela řeším často s lidmi, že mají třeba nějaké smlouvy s určitou bytostí a ta smlouva se stahuje na určitou věc. To znamená třeba v minulém životě žena nemohla mít dlouho dítě tak žádala nebo požádala tu temnou stranu. Temná strana ji v tomhle směru jakoby vyslyšela, dala jí to dítě a teď musí třeba až v tomhle životě platit. Protože to bývá dost často taky způsobeno tím, že k mě lidský uh, cyklus je kolem dneska 80 let, ten průměrný věk. Když půjdeme třeba 100-200 roků zpátky, tak ten průměrný věk toho člověka byl kolem 40, možná 50 let, když to tyhle bytosti mají třeba koloběh 1500 let, některé dokonce kolem milionu. Jo, než opravdu veznou tak, jak ten člověk narození až tu smrt, nebo prostě zánik, transformaci, transmutaci. Proto si třeba lidé dost často nepamatují, že nějakou tuhletu smlouvu historicky uzavřeli, ale ty bytosti, protože mají další koloběh než my, tak si to pamatují a vyžadují zpátky vlastně plnění té smlouvy. Takže to je to, co třeba nás tahá do té, no, z té minulosti. No, to pořád říkám, že v pohádkách je spousta pravdy. I ty smlouvy s tím dňáblem, že akorát je to trošičku složitější, že Tak, nebývá to jako jenom s dňáblem, tak jak v těch pohádkách těch bytostí je prostě povícero. Jo, nemusí to být prostě jenom třeba temné bytosti. Můžou to být třeba také elementálové, takže pokud si třeba někdo v minulých životech zabýval buď al alchymí nebo magí nebo něčím podobným, tak se snažil třeba vyvolat nějakého elementála, aby mu sloužil. Dost často to bývají třeba ohnivý elementálové aby měli teplo, aby jim prostě udržoval třeba neustále ten oheň, protože běžně, když se třeba něco chtělo v alchymii zahřát, tak běžný oheň nestačil, proto třeba tady tyhle ty rituály a elementál se to třeba dneska jakoby vybírá. nemusí to být jenom ďáblové, máme různé bytosti. Právě my známe z různých náboženství ty hierarchie třeba andělské, že jo, trůny a tak dále. Jak je to u těch temných? Jsou tam taky hierarchie? Přesně tak, vlastně i temné mají nějaké hierarchie, a asi nejblíže tomu třeba Dantové peklo, kde vlastně máme těch devět kruhů. Každý ten kruh obsahuje prostě jiné bytosti, jiné démony, ale taky řekněme ten jiný hřích, a kdy vlastně opravdu se můžeme potkávat s těma malýma díblíkama, opravdu ta nejnižší sféra tady těchto těch démonických bytostí, ale taky můžeme potkávat prostě jiné moci pány, ale ty jména nebo prostě hierarchie jako takové ještě do teďka pořádně neznám. Opravdu jsem řekněme, mi na prvou počátku toho studia tady těchto těch věcí, ale jak říkám, asi nejblíže tomu teďka odpovídá to Dantové peklo. Uhum. Určitě všichni viděli Konstantina, slavný film s Kino -Rivsem. A tam je dochodna mezi těmi dvěmi světy, tím řekněme, andělským, světlým a tím temným. A jedině tím, že dojde k porušení dohody, se ti temní dostanou sem. Je to tak, nebo je to jinak? Je to trošičku jinak v tomhle duchu, protože, jak se říká, obě dvě strany nemůžou zasahovat do přímého lidského rozhodování, ale můžou našeptávat, takzvaní našeptávači. Takže vlastně spíš se setkáváme s tou temnou stranou, kdy říká prostě udělej to, jo, vem si, co chceš, je to prostě úplně přirozené, ale tím, jak udržují takovou tu svobodnou volbu a vůli toho člověka, tak nemůžou zasahovat do přímo. Vlastně proto i dneska spousta lidí si řekněme na tu špinovou práci vždycky najalo prostě nějaké obyčejné lidi, aby se nemuseli karmicky zatížit a nemuseli potom splácet tady tyhle ty věci. Takže není to úplně o tom, že když se naruší rovnováha, že to bude o tom, že tady máme teďka víc démonů, no to může být tak i naopak. Jedna věc je teda, že i někdy vlastní hlouposti lidé si ty démony přitáhnou do života, mnohdy to, mnohdy, dejme tomu, ziskochtivě, Ale druhá věc je se jich zbavit, že? Tak, jak říkáš, spousta lidí třeba má na sobě prostě bytosti, Nemusí to být třeba naivita, ale je to, protože bytost je temná, se živí různýma našima emocima. Především je to třeba strach, kor v dnešní době, když se podíváme, spousta lidí mi dneska píše, že se cítí prostě hodně unavení, a že jim prostě něco odčerpává sílo, a když na to dneska vlastně kouknu, tak je to primárně strach. Strach z toho, co bude, z toho neznáma. Lidé se vždycky báli jakoby toho, co neví, co neznají, co nemůžou ovládat. Takže to je třeba to nejčastější, kdy vlastně máme tady tyhle bytosti, Zaměřené třeba na strach, jo, říká, a teď to bude špatné, teď nebudeš mít práci, nedostane se ta výplata, nebudeš mít jak zaplatit. A lidi tomu velice rádi propadnou a začnou to živit, tuhletu bytost. Ta bytost začíná růst. Hmm. Proto je důležité si třeba udržovat takové ty vyšší vibrace, a být pozitivnější. Jo, vždycky to nějak bylo, nějak bude. A pořád je tady ta svobodná volba, vůle že každý z nás buď živíme tuhletu bytost tím strachem nebo mocí chtěním nebo čímkoliv jiným, anebo žijeme, řekněme, takovým jakoby neutrálním, veselejším životem, kdy si nebudeme neustále na něco stěžovat, ale snažíme se najít třeba nějakou tu cestu, jak z toho prostě vyřešit to, kde jsme. Myslím, že jeden z takových příznaků, jak poznat, že na člověkovi je nějaká černá bytost, je, že ten člověk i ve vztahu jo, dvou lidí se snaží vyvolávat strach v tom druhém a vlastně ten strach způsobuje, že ten člověk se otevře a pak ono může energeticky vysát. Že jo? Takže po rozhovoru s takovýmhle člověkem jsme unavení, vyčerpaní a mělo by nám dojít, že na tom, kdo s námi takhle jedná, je černá bytost. Může to být černá bytost, nebo jsou to takzvaní energetičtí upíři, kdy vlastně lidi třeba i nevědomně můžou z druhých lidí vytahovat právě tu energii, jo, že buď je třeba ponižují, to jsou takoví ti manipulátoři, nebo jim neustále hážou nějaké klacky a to není dostatečně dobré. Uh, tohle si mohou dělat líp, jo, taková ta nevděčná hmm. práce tady tohohle toho typu. A lidi prostě vysávají, kor třeba lidi, kteří jsou trošičku energeticky, energeticky dneska už na výši, že se otevřeli, pracují na sobě, tak si to velice s nás uvědomí, že se cítí vyčerpaní, jo, odsátí té energie a pak jen třeba dva, tři dny trvá, než se zase zpátky nabují a nejhorší, že je to opravdu v tom vztahu. Jo? tam buď se s tím musí nějak pracovat a zjistit, jestli je to vinou nějaké jiné ještě bytosti, anebo pak je ta horší varianta prostě začít to řešit jinak. To je právě to, že mnohdy i třeba hádky, rozmyšky v rodině, nemoci. Lidi hledají různé příčiny, chodí na nějaké rady a přitom může být zatím černá bytost. Že? Tak jak říkáš, ne, vždycky je to jednoznačné. Kolikrát se mi i stává, že třeba spousta lidí nemusí mít úplně černou bytost, i když ten prvopočátek tam byl, protože ty bytosti se dost často nakrmí a potom jdou něco jiného. Pokud je neustále vyživujeme, tak zůstávají. Ale taky to může být o něčem trošičku jiném. Hmm. E, tak jim bych řekl, že je mezi lidmi taková naivní představa, že třeba, já nevím, si sednu někde si na internetu, přečtu nějakou mantru a řeknu tu mantru a tím odvedu e, ty černé bytosti. Ale no to tak jednoduché asi není, že Ne, opravdu to tak není jednoduché, kdy se můžeme bavit, že třeba nějaká meditace na odvedení tady těle těch přivtělíků funguje, tak jsou to buď třeba nízké energetické věci, opravdu ty larvy nebo diskarnáti, spíš ty energie, nebo třeba přivtělené duše zemřelých lidí, kteří nám přišli třeba dát nějaký zkaz nebo něco podobného, pak je to, řekněme, v pořádku udělat tady tuhle věc a může to být odvedeno, ale pokud se bavíme třeba o nějaké střední nebo vyšší třídě tady těch temných bytostí, tak myslet si, že udělám prostě nějakou mantru nebo meditaci a je to vyčištěné, to je jako kdybych chtěl léčit zápal plec prostě paralenem. Jo, taky to nepůjde, už potřebujete trošičku větší, těžší kalibr na tady tohleto, aby jsme opravdu odvedli tyhle ty vyšší úrovně temných bytostí. Hmm. Já třeba při tom, této formě exorcismu jsem vždycky zval ty nahoře, protože člověk jako takový těžko může někoho odvést, tak poprosit ty nahoře. No a jak jsem zjistil, některé bytosti touto formou odvést nejde. Čím to je? Je to způsobeno tím, že světelné bytosti mají nějakou vibraci. A můžou fungovat na třeba nižší úrovně těch temných bytostí nebo i na tu střední úroveň. Ale pokud se bavíme opravdu o těch vyšších démonech jako takových, tak ty úplně nemůžeme zničit. Ty můžeme zapudit, vypudit, odstranit z toho člověka, uzavřít veškeré ty portály toho napojení, ale oni přetrvávají dál vlastně v tom kolektivním vědomí. Když se tak vezmeme, Lucifer tady s náma pořád. Jo, to nemůžeme jen tak jako zničit. Tak upřesním tím Lucifer ten je v pohodě, to je zprávce, hmotiv, řekněme satan, jo, Spíš. Dobře, buď vezmeme satana, nebo prostě jiné démony, jo. jako Bál, jo, Mamon, a, a jiní tady tyhle. Toho známe, že jo, z e, Konstantina Mamona, jo, ale e, samozřejmě, když odvedu, dobře, ale taky musí mít souhlas, ne, k tomu, tak. Jak říkáš, já vždycky, když pracuju s lidma, a tak se vždycky u každého prostě individuálně ptám, jestli vůbec je dovoleno s takovým člověkem pracovat, a jestli je dovoleno tyhle ty bytosti odvádět, protože ne všechny bytosti patří do světla. Jo, ne všechny bytosti patří třeba zase do temnoty. Některé musí úplně jinam do jiných dimenzí. Jo, a Když třeba se bavím o elementálech, tak ti patří zase zpátky třeba do země a ne prostě do jiných, byto, ne do jiných, prostě sfér. To samé, když jsou třeba nějaké duše, ale to už bývá spíš na určitých místech. Třeba typicky to bývá na hřbitovech, že jsou některé duše, které se můžou učit tím, že pomáhají těm lidem prožít ten smutek, to truchlení a tím se učí, naplňují tu svoji podstatu. Tak když je odvedeme, tak je to špatně. Jo, takže vždycky je potřeba mít jako to svolení a vědět, kam určitou třeba bytost, budu posílat a jestli je to dovoleno. Jo? Na světelné bytosti, protože i světelné bytosti třeba jsou u, na, jako by u nás napojeny, a úplně by neměly by být, protože opravdu člověk by měl být sám za sebe. Jo? No, v podstatě při duše nebo duše, které tady zůstávají, víme, jak to je, že, že ta duše lpí třeba na tom majetku nebo na té rodině a nebo nemá dostatek energie, aby teraz odešla do světla. Ale jak je to s těmi duchy? Duchové jako takový můžou být vázáni buď na místo, to znamená, že v minulosti třeba byly prováděny nějaké rituály na, na, rituály na daném místě, nebo můžeme, když jsem nedávno čistil u jedné paní statek, tak jsem zjistil, že vlastně ty bytosti už jsou tam od nějakého 13. století. Jo? Takže zjistit, jakoby, co se tam dělo nebo proč to tak bylo, je, řekněme, trošičku náročnější. Ale nemusí to být třeba z těchto jakoby, řekněme, let zpátky, ale opravdu to sahá třeba do 13. století někdy kolikrát ještě hloubš. Jo, že jsou třeba při na to konkrétní místo, kde se třeba prováděly nějaké rituály. Jo, bylo, že někde se hromadila ta energie a potom to vyvolalo to, co to vyvolalo. Typicky to bývá, jak už jsem říkal, třeba na těch hřbitovech. Vlastně proč je dneska spousta hororů, buď z psychiatrických léčeben, kde se prostě dělají různé pokusy tak vlastně to lidské tělo, ale i duše trpí a může prostě být připoutáno k tomu konkrétnímu místu v tom hněvu naštvání. a proto třeba nemůže nebo hodně těžko potom nachází tu cestu nahoru. Hmm. Ono se o tom moc nemluví, ale v Čechách se hodně duchařilo. V podstatě, když si vezmeme zimu na těch vesnicích, jak bývali dřív, tak na poli nebylo co dělat, že? takže se povídali různé bajky, anebo se duchařilo a tím se teda sem přivolávali duchové různé úrovně. Že? A ty tady zůstali. Že? Mohli zůstat přesně tak, jak říkáš. Je to taky důležité o tom, že když třeba chceme provádět nějaký rituál, tak nejpodstatnější, až než samotný rituál, je vůbec příprava, tomu rituálu, pak ten rituál je potřeba vždycky dokončit, i když jsme třeba vyrušeni a jednou úplně, jestli je to dneska meditace, nebo to byly vyvolávání duchů a potom, řekněme, poděkovat a odeslat ty bytosti zase zpátky, protože udělali tu službu, kterou vlastně udělat měli, proč jsme byli přivoláni a vlastně i tady tyhle bytosti, řekněme si, zaslouží se navrátit tam, odkud pochází. Jo? Každý máme nějaké to svoje místo. Jo. Uh, jak jsem říkal, ty hierarchie světla známe, že anděle, archanděle a tak, Elohimové. A víme, jak vznikly. Vznikly, že byly stvořeny. Že A jak je to u těch černých bytostí? Oni přeci nebyly stvořeny. Oni museli nějakým způsobem časem vznikat a jak vznikaly ty hierarchie. Že A teď budu kontroverzní, protože Bůh, když stvořil, tak stvořil všechno. Takže to znamená, stvořili tady tyhle temné tým, bytosti. A nebo když si vezmeme třeba Lucifera, tak ten je označován za jakoby, padlého anděla. A vzal sebou nějaké další anděly. Takže ano, pořád je to vlastně výtvor boží, a stvořitele všeho míra. Ale zároveň některé ty bytosti, řekněme, když půjdeme ještě zpátky do té temné strany, pak byly vytvářeny právě třeba nenávistí, a, nebo byly vytvářeny na základě toho, aby pokoušili ty lidi, a typicky ten, jak už jsem říkal, mamon, takže chci prostě mamon, hrabižnost, a nebo to prostě byla potom závist, jo, vlastně máme i v Bibli několik těch hříchů smrtelných, když se jakoby v tomhle duchu vezme. A, a na základě toho vlastně i ti lidé si vytvořili tady tyhle ty bytosti, a které buď uctívali, dneska, když jsem se třeba ptal na informaci, tak vůbec samotného Satana uctívá 25% veškeré populace na planetě Zemi což je neskutečně velké číslo. A pak máme spoustu ateistů a pak máme třeba různá náboženství, ale když vezmu jako takhle to, tak 25% je pomalu víc procent uctívání satana lidma, než kterákoliv prostě jiná jednotlivá náboženství. Samozřejmě, řekněme si, ty hierarchie, která říkáš, byly stvořené od počátku. Jedno je jasné, že člověk, pokud je neponecháván v klidu, a říká, pane Bože, když budu mít výplatu, když budu zdravý, tak já budu ten nejvzornější občan, ale ono to tak nikdy není. Že? Jo? Vlastně proto na nás chodí ty e, různé události nepříjemné, aby nás to znovu probralo. Že? Jo? Takže asi to byl ten záměr. Jo? Přesně, jak říkáš, je to taky o tom, že vlastně člověk, když se narodí semka na planetu Zemi, tak jeden z těch jeho úkolů, mimo jiné, je rozvíjet vlastně svůj potenciál té duše. To znamená učit se, získávat prostě zkušenosti, ale zkušenosti jsou jak dobré, tak jsou ale i ty špatné. Jo? Nemůžeme pochopit člověka, který třeba chce spáchat, řekněme, jakoby vraždu proto, že se chce vlastně pomstit na člověku, který mu vyvraždilo rodinu. Pro jednu stranu to bude zase obyčejný vrah. Pro druhé to bude třeba hrdina, který se dokázal pomstit a šel si za Ale to, že zabil člověka, i když mu vyvraždilo rodinu, z něho zase dělá vraha. Ale je to zkušenost i pro tu duši, aby třeba pochopila, že opravdu, jak se říká, oko za oko není řešení. Jo? Stejně dřív nebo později musí, vlastně, když to veznu duše, odpustit i tomu vlastně vrahovi. na to je třeba dobrý film nebo knížka Chatrč, kde je to trošičku jakoby vysvětleno. Jsou to prostě zkušenosti těch, těch lidí, těch duší, které tady na, na zemi prostě získávají, aby mohli prostě pochopit vyšší principy. Ano, ale řekněme, mnohdy je to krajně mes. Pokud ta duše to pochopí bez toho, aniž by to musela naplno prožít, tak může formou milosti že tady tohle to absolvovat. Ale jak je to s náma s člověkem, že my máme své průvodce, žeho, které si ta duše vybrala sem, a co ta naše temnější strana? Každý máme v sobě, jak se říká, dobro a temno. A na každém záleží, jak se chová, jak žije, co bude prostě krmit, jak se říká. Já třeba mám své průvodce, kteří jsou jak světelní, a tak můžou být i temní. Proto třeba spousta diváků v minule psala, že moje energie je hodně temná. A já můžu říct, že to tak je, ale to neznamená, že jsem temný. Protože mý průvodci jsou ze světa jak světla, tak ze světla temnoty. Protože když opravdu řeším třeba nějaké smlouvy nebo prokletí, tak na to prostě líp funguje, abych zjistil princip, proč to tak je. A řekněme ta temná strana, protože to vzniklo s tama. Světlá strana si řekne, ano, je to špatně, musí se to vyčistit, ale tak je důležité pochopit, proč třeba vzniklo to prokletí, protože jsou třeba lidi, tak jak už vezno toho Konstantina, ten film, kdy vlastně ten hlavní hrdina kouří cigaretu za cigaretou, nakonec je mu ponechán ten život, že vlastně ten satan mu tam vezne z těch plic vlastně ten veškerý dehet a říká mu, dávám ti možnost žít, že mi opravdu sloužíš, ale Konstantin to pochopil. To znamená, kdyby to nepochopil a začal znova kouřit cigaretu za cigaretou, tak se mu vrátí i ta rokovina. Proto je důležité pochopit, proč na mě třeba byla seslána kledba. Jo, protože se třeba chovám tak, jak se chovám, nebo žiju tak, jak žiju. Ty Te, to myslíš na jiné, ne na sebe. Ano, pardon. <laughs> tak, přesně no. tak. A jinými slovy, pokud člověk jsem přišel s tím, že má pracovat s tou temnou stranou, odvádět bytosti, které nejsou schopné odvést světle, tak musím umět komunikovat s tou temnou stranou. Tak jak říká, že potřeba totiž poznat, jak, si, jak se říká, nepřítele jeho. Hmm. Nemůžu jít do boje nepřipravený s tím, co můžu potkat i na té druhé straně. Hmm. Protože když pracujeme pouze se světlou stranou, tak je to v pořádku. Já s ní, řekněme, pracuji v 98% všech těch případů. Tam se ptám, ale někdy je potřeba jít i na tu temnou stranu. Třeba když pracuju s Archandělem Azraelem a třeba odvádím duše, jo, které úplně nepatří do světla, tak je potřeba pochopit, proč mají jít jako i do té temnoty. A proč se vůbec třeba přilepili na toho člověka, se kterým pracuji. jo, Že mu třeba chtějí dát výstrahu, aby se nechoval tak, jak se choval ten dotyčný člověk, jinak skončí tak, jako on. Hmm. Typicky jsou to ty vánoční příběhy, vlastně tři duchové Vánoc. A s panem, teď nevím, jak se jmenoval, Držgršle. No, to je není podstatné. Ještě jedno téma bych rád otevřel, protože se s tím dost často potýkám, že jsou lidi, kteří mají problém, ať už osobnostní, zdravotní, a hledají, kdo by jim pomohl. Ja? A mnohdy vlastně chodí od jednoho uzovka léčitele k druhému a pomoženo jim není. Co bys takhle těm lidem doporučil? Jak poznat toho dobrého léčitele? To je dobrá otázka. Děkuji za ni. Tam je moc důležité si říct, co ten člověk vlastně hledá sám, už jakoby u sebe. Co má za problémy, co má za obtíže. Protože spousta lidí má pocit, že žije nějakých plátnu 20 let nějakým způsobem života. Najdou si se, se léčitele, který třeba odvede bytosti nebo něco vyčistí. Hodně často je to třeba čakry. Jo? a myslí si, že z 20 let života mají za hodinu hotovo a nemusí pro to udělat vůbec nic. Jenomže takhle to vůbec nefunguje. A tak, jak když se jde uklízet prostě dům, který je zaneřáděný, není vymalované, tak začínáte první uklízet taky věci, které jsou nejvíc rozbité, aby se vyházely, udělal se ten prostor, aby jsme se konečně mohli pohnout, že jo, taky v té místnosti. Pak potřebujeme oškrábat ty staré zdi a, a, pak teprve můžeme třeba začít malovat a dávat nový nábytek. A takhle to funguje i s léčitelama. To znamená dost často opravdu čekat bláhově, že z jedné návštěvy mě léčité vyléčí, je nesmysl. Někdy to pomůže, ale málo kdy člověk, který chce opravdu na sobě pracovat, tak roztáčí takový ten kolotoč toho, jak cibule. Ohloupete jednu vrstvu a zjistíte, že vykažená je na další vrstvě. Takže jdete hloubš a hloubš až opravdu k tomu jádru, byste pochopili, co se děje. A proto to málo kdy bývá, ten, kdo to myslí vážně, na jednu návštěvu, ale vždycky to bývají tak minimálně tři, čtyři návštěvy, aby ten člověk vůbec pochopil, co všechno má za nějaké neobtíže nebo problémy, ale to téma, které vlastně řeší. Tak jsem měl jedenkrát klientku, která měla bytost že jo, astrální a vyloženě jsme odstranili tuhletu bytost a po měsíci se mi ozvala, že prostě je to jako zase špatné, jo, že se necítí dobře a abych ji zkontroloval. Tak říkám, v pořádku, tak jsme zkontrolovali, říkám, žádné bytosti tam nejsou. Tak mi zkuste říct, co se za ten měsíc stalo jinak. On říká, nic se nestalo jinak. Říkám, tak co jste změnila aspoň? Poští si si tu hudbu, jak jsem vám říkal? Ne. Protože vlastně mě to ani nenapadlo. Říkám, dobře. A začala jste třeba chodit víc do té přírody, na ty procházky, jako to počasí celkem jako by ušlo? Ne. Říkám, dobře. A třeba ten životní styl chodíte už dřív spát? Ne. A pak se ten člověk hodně diví, že opravdu je to zpátky, jak kdyby. Ale ono to není zpátky. On ten člověk neudělal vůbec nic a zůstal v, tom, vě, v té věté koleji a ty návyky se vrátily a proto se vrátilo i to, co tam měla předtím. to už to třeba není bytost. Čili v podstatě dá se říct, jednoduchý recept. Pokud ten léčitel řekne, já vás vylečím, já vám vyčistím karmu, a bude to všechno v pohodě, tak kabát, klobouk a pryč. A když ten léčitel řekne, budete muset zapracovat, budete muset na sebe něco udělat, tohle to změnit, tak to už je ukázka, že to by mohl být dobrý léčitel. Že jo? Mm -hmm. V podstatě dobrý léčitel toho člověka vede, aby se vylečil sám, ne že to za něho dělá. Že jo? Tak jak říkáš, je to moc důležité, protože na každém z nás je opravdu o tom, aby jsme chtěli měli toho správného průvodce nebo léčitele, který nám říká, co je dobré, co je vhodné, ale nemůžeme táhnout prostě kozla na Mount Everest, protože oba dva bychom umřeli vyčerpáním před vrcholem, protože kozel nechce a já vynakládám veškerou energii na to, aby ho táhlo nahoru. Proto je dost důležité opravdu nečekat, že z jedné návštěvy bude všechno vyřešené. Takhle to nefunguje. Taky co s kozlem na Mount Everestu, že pak ho musíme stejně stáhnout dolů. Přesně. Jo. Takže když bychom se v podstatě to trošku zhrnuli, tak když třeba k tobě přijde člověk, který má nějaké problémy, tak první, na co se člověk musí podívat, jestli je tam nějaká ta vnější síla, to znamená nějaká ta temná bytost. Pokud tam je, tak případně odvést, pokud tam není, tak se Podívat na tu horní vrstvu a hlavně toho člověka informovat. Tři roky jste běhal po lékaři, utratil jste desítky tisíc, tak těžko umět za jedno sezení. Jo? Tak dneska uděláme tu první vrstvu, druhou a třeba při té páté vrstvě přijdeme na to jádro pudla. Ale pracovat budete taky vy. Že jo? Primárně ten člověk jakoby, musí chtít taky pracovat na sobě. Protože dobrý léčitel tomu člověku může třeba doporučit nějaké buď doplňky stravy, přípravky, esence, olejíčky nebo nějaké třeba meditace, mantry, to je všechno v pořádku. Ale ten člověk musí dodržovat určité postupy a principy toho člověka a musí dohromady tvořit potom opravdu ten partnerský v úzovkách pár, jako muž a žena, ale opravdu, že ten dotyčný se dokáže uvolnit a říct veškeré ty své problémy tomu léčiteli, otevřít se natolik, aby léčitel opravdu mohl říct, a ano, tak tohle je ten hlavní problém, tady začneme na tom jakoby hodně pracovat, tohle je až vedlejší věc, jo, protože mm. tohle to úplně nehraje tu roli, kolikrát ty bytosti jenom třeba znásobují a, naše utrpení nebo prostě naše stavy, ale přitom primární příčina není ani tak bytost, jako něco jiného, třeba naše chování nebo náš životní styl. Mm. Lidé se taky často ptají, vlastně, jak to, že tenhle člověk umí léčit a tenhle neumí léčit. Někdo řekne, že to je boží dar. Jo? Jak je to vlastně? Kdy se člověk stane léčitelem? Já si myslím, že u člověka, nebo každý se může vyléčit tak trošičku sám do určité úrovně a bytí, když opravdu na sobě pracuje, nějak žije nějakým stylem, nežene se prostě pořád za nějakým řekněme, fyzickým světem, ale taky to není o tom jenom meditovat a strkat hlavu do písku před nějakýma věcma, jakože když je nevidím, že se, že se nedějí nebo nestanou, ale to o tom, že čím víc udržeme vysoké vibrace, tím méně jsme třeba nemocní nebo máme nějaké obtíže. Méně taky na nás může cokoliv jiného prostě jakoby nasednout, protože bytosti jakékoliv nebo energie jen tak mírný stýrný na nás neskočí. Vždycky je to z nějaké příčiny, kterou jsme ne úplně z krátkodobého hlediska dělali, ale z dlouhodobého hlediska se nabalovaly ty věci jako koule sněhová. Hmm. Jo, než uděláme sněhuláka, tak to chvíli trvá, potřebujeme pozbírat spoustu sněhu. Ano, jistě známe i v Česku léčitele, kteří měli vynikající výsledky. Jo? Dokonce, když někdo má ty nervy a podívat se na film Šarlatán, jo, tak vidí ty 100 sto, metrové zástupy, kteří chtěli chtěli léčitel Mikuláškovi. Nicméně v tom filmu snad byly podstatné jiné věci, než právě to, že on je léčitel a jakým způsobem vlastně získává ty informace, že to v podstatě nebyl film o léčitelství. Že? Čili jak ten léčitel třeba získá informaci potřebnou pro pomoc tomu člověkovi. Bývá tam víc ukazatelů, takový ten nejčastější. A můžeme vidět symptomy na tom člověku, na tom fyzickém těle kolikrát. Buď jsou to velké kruhy pod očima, jo, nebo prostě nafouknutost, a ne tak třeba tlustost, ale jakoby vodnatost, nebo naopak hodně vyschlá prostě kůže. Hmm. Takže to je takový ten, řekněme, prvotní asi rozpoznávací znak, že je něco špatně. A pak já funguji tak, že se vždycky ptám prostě buď svých průvodců nebo informací e, z vyšších sfér, než je z toho, co může vidět běžné jakoby oko a hledám ty informace, co je třeba špatně. Že se nacítím na toho člověka, na, ta, na to, jeho energetické pole a zjišťuju, aha, tak tady jsou třeba chycené ledviny, játra, ledviny to jsou třeba jakoby vztahy, štítná žláza nebo oblast krku, že je prostě takový pošramocený, tak to je zase komunikace. A teď opravdu tohle jsou bloky, které zjistím, že je potřeba řešit. A doptávám se dál toho člověka taky, a vlastně, jak vnímá tady tuhle tu informace, která mu přišla. Protože spousta lidí má v sobě ty informace, které už často ví, jenom si je nechce připustit a proto potřebuje někoho, kdo mu to řekne. Hmm. Já po, popravdě řečeno se zeptám svého průvodce, aby se zeptal průvodce toho člověka. Jo? A ten, když to může říct, že protože průvodce toho člověka víc co může co nesmí říct, no tak mi tu informaci sdělí a podle toho můžu postupovat. Druhá věc je, že jak jsme na začátku říkali, dneska ti nahoře jsou nám blíž a hodně lidí teď má pocit, že komunikuje s Bohem, nebo já nevím s kým vším, a mnohdy jsou to právě třeba ty temné bytosti, které nám podsouvají, třeba ne dobré informace, že jo? Tak proto třeba, když já se ptám, tak vždycky žádám mé milované právoplatné vyšší já a mý milovaní právoplatní průvodci. Protože průvodců můžeme mít za život spoustu a nemusí být všichni naši, i když jsou třeba pro určitou věc našimi průvodci, třeba pro tu informaci. A taky se ptám, když už se třeba ptám pro ty lidi, tak jestli můžu dostat opravdu informace k tomu konkrétnímu člověku, proto třeba já potřebuji vždycky koby fotografii, jméno a aspoň ročník narození, abych si byl jistý, že třeba ten Petr Novák vypadá takhle, ročník je 75, protože Petru Nováků je spousta, abych měl jistotu, že se ptám na toho konkrétního člověka. Já třeba konkrétně chodím spíš do akášických záznamů ještě v tom tom duchu, kdy vlastně čtu v záznamy v i v tom energetickém poli, kde jsou třeba problémy, nebo kde vznikly, proč vznikly, a pak pracujeme, jestli dovoleno, tak do jaké třeba míry že se může taky stát to, že třeba dostanu informaci, ale nesmím ji sdělit třeba teďka, ale až si člověk něco uvědomí, teprve s ním můžu pracovat třeba za měsíc a dva. Ano, to je moje zkušenost, že čím víc člověk postupuje, tím méně toho může říkat, protože to tím víc ví, že jo. Ale mám taky zkušenost to, že vlastně pokud máme ty průvodce, ta duše si je vybrala tam nahoře, tak když je to uměle třeba spisovatel, tak průvodce je spisovatel. Když je to malíř, tak bývá průvodce malíř. A když je to léčitel, tak dost často mývá právě jednoho z průvodců taky léčitelem. Že jo? Je to hodně individuální, ale ano, bývají tam prostě ty velké předpoklady, že náš průvodce, když je to třeba za nebevzatý mistr, tak se právě třeba hodně věnoval umění ve svém životě vůbec tady, když jsou to třeba archandělé, tak jsou to zase archandělé, kteří třeba podporovali právě umělce nebo umění. Jo. A taky bývá smutná zkušenost, že když ten dotyčný třeba, nevím, umělec zneužíval toho umění, tak ten průvodce odejde. Stejně tak u léčitelu, že léčitel zneužívá těchto, těchto schopností tohoto průvodce tak ten průvodce odejde. že Bývá to docela časté, nebývá to o tom, že třeba někdo uděláme chybu, protože chybovat, jak se říká, je lidské, naši průvodci nám to dovolují, naopak nás třeba kolikrát i v tom podpoří, aby jsme si uvědomili, že jsme udělali tu chybu. Aha, takhle to nemůžu prostě jednat, takhle se prostě chovat k těm lidem, a potřebu to napravit, tak není to o tom, že udělám jednu chybu nebo že jedenkrát to zneužiju a průvodce už je navždycky pryč. Muselo by to být opravdu, řekněme, konstantní a ještě docela dost často vědomé zneužívání té moci. Ale zase je pravdou, že pokud třeba ten člověk, řekněme, přijde pokorou, uzná svoji chybu, tak ten průvodce eventuálně se může vrátit. Že jo? Takže hlavně u těch léčitelů je právě to nebezpečí, že ten léčitel má určité jméno, klientelu, všechno a teď najednou ztratí třeba v rámci zkoušky toho průvodce a někteří se pak obrátí na tu druhou stranu, aby jako nestratili tvář a to je pak zlé, že jo. Bývá to docela časté, setkávám se třeba s lidmi, co nevědomě, vlastně když léčí, tak zároveň odebírají energii těch lidí, aby se vůbec jakoby dokázali energeticky dokrmit, to možná hnusně, ale opravdu dokrmit tou energii toho druhého člověka a dost často taky bývá, že třeba kumulují energii zdravých lidí a pak díky té prostě energii léčí jiné lidi. Jum. Takže jsou to takový částečně upíři, kteří prostě používají tu energii toho druhého člověka. Protože každý člověk, který když pracuje s energií, by měl být jakoby připravený a vědět, jak s tím pracovat. Protože to může být kor v dnešní době trošku nebezpečné. Takže opravdu, když chci pracovat energeticky, tak je potřeba dodržet určité zásady, připravenosti, protože jinak nás to může semlít a nikdy nevíme, kdo se na nás dokáže napojit, když nejsme připraveni. Takže jestli můžu, tak základy jsou opravdu příprava, je to nejdůležitější. Člověk by měl být odpočinutý a opravdu nejít do nějaké energetické práce prostě přes sebe, jak se říká, neměl by být hlavně nachlazený vůbec. Takže dost často je ta imunita oslabená, to znamená i v tom astrálu nebo kdekoliv jinde. Můžu prostě být hodně oslabený. A vždycky bych měl požádat někoho z těch vyšších bytostí o ochranu při daném třeba rituálu nebo meditaci nebo čemkoliv jiném. No a nejlépe, když je třeba zapalená jedna svíčka jako symbol prostě světla. Jo. Určitě já bych dodal, že ten dobrý lečitel se zatím může poznat podle toho, že cítíme z jeho krásnou energii, a to nenašvindluje žádný temnouš. Žádná temná síla neumí napodobit energii lásky ze srdce. Jo? A tak, když to ve mně ten člověk probudí tu energii tady v srdíčku, tak vím, že jsem dobře. Tak musí hlavně ten člověk nějak jako by se mnou rezonovat. To znamená, když se třeba s ním bavím, a, tak bych neměl být zrovna po deseti minutách jako úplně vyštěvený, že už to jako nezvládám, ale mělo by ten čas utíkat poměrně, jako řekněme, kontinuálně, rychle, a bez toho, aniž bych si všiml, že mi třeba je špatně nebo něco podobného, spíš naopak měl by se cítit uklidněný, a takovým bezpečí, jo, možná trošku v euforii, ale to už bych možná přeháněl taky v tomhle duchu. Ale opravdu mám ten pocit, že ten člověk mi má co předat a že opravdu energeticky si se, sedneme. Proto je třeba spousta lidí na začátku, když třeba mě dokáže nacítit, tak je, to, to vidím prostě temnou energii, jako ty, ty seš temný, říkám. Ale to není o tom, já tady mám jenom své průvodce. Říkám, zkusme 20 minut, když ne, tak v pořádku, jo, nic se neděje. A pak spousta lidí právě řekne, nebo drtivá většina zatím řekla vždycky, no měla jsem na začátku strach, jako jo, jak jsem to cítila, ale pak to vlastně bylo takové jako příjemné, že vlastně vůbec nezasahovali. Říkám, ano, protože není potřeba zasahovat. Já pracuji s tou světelnou stranou a s tím, co, co vy vůbec jako by, taky zvládnete, ale hlavně nemám potřebu vám jakkoliv škodit. Já potřebuji těm lidem primárně pomoct, dostat je do takové úrovně, aby oni byli schopni si pak pomáhat sám, sami. Tak to byla zlatá slova na závěr. Takže měli jsme než poděkovat a těšit se zase někdy příště. Tak jo, děkuji moc. Hezký den. Hezký den.